jsi šikovná, už mě to chytla. Jo, 35 cm kapra. Je, to je paráda, tak já doufám, že tady chytneš také tu písničku pořádně za počasí a že bude moc krásná, jak se bude jmenovat? Prova se měla na dolině rukávičky. Ria Sabatová. Brodňácko.
Beatka Hořáková z Louky. Beatko, děkujeme. Krásně zpíváš. Yeah.
ještě počkej, dostaneš malou pozornost od nás. Já bych se jen poznamenat, Marcelko, prosím tě, jestli dovolíš, že je tady aj místostarosta města Veselí nad Moravou Petr Kolář, kterému chci ještě teďka tímto poděkovat, že jsme mohli udělat zpěváčka Slovácka Petre pro ty starší zpěváčku. Bylo to ve Veselu.